Zdarte všichni, tak vás tady vítám u další Chaina rozbalovacího videa. Jsem zvědavý, jak tady to příslušenství bude fungovat. Koupil jsem radši dva. Kdyby náhodou je to celoplastový. Aspoň co psal Číňan. Koukne na to. Tak mělo by to být držák na sprchovou hadici nebo hlavici, s tím, že tady to je celovotočný. No je to celkem takový tuhý. A to zvědavě, jak to bude fungovat. Ještě záleží, na jakou stranu by to bylo. Pověsit to tak, anebo tak. Což to vyzkouším. Tady je samolepící pod tím nějaká folie, jestli se nepletu. Tady to vypadá jako spíš plast, než kdyby na tom byla izolepa. Což je zajímavý, takže by to aspoň mohlo chvíli to lepidlo vydržet. Tam bude vidět nějaká ta vrstva. A je to folie. Ale vypadá to jako zajímavý pevně. Ale v nejhorším případě mamut to bude jistit. A když ne mamut, tak tady jsou vidět jako 4 kolečka. Tak bych třeba do dvou naproti sobě vrtnul dírky a vzal to třeba šroubem na hmoždinku. Nebo jestli to dám tam do té dřeviny nebo dřevotřískové skřínky. Uvidí se. Až to budu mít připevněný, tak vyzkoušený, o tom řeknu dál, co a jak. Tak lidi, je tam přilepený, drží celkem obstojně. Sprcha do toho dá, bude taky celkem dobře. Je to celkem držák. A přesně je to, co jsem chtěl. Takže dáme to na zdi, jelikož vana je tady. Takže to všechno cáklo ven, ale tohle, to už bude vana. Ejojo. Udělat ještě níž, a jde to akorát do vany. Takže za mě super. Ono se mi líbí. Takže jako levný plastový držák, proč ne, mám dva, tamhle do toho vždycky hodím sprchu, tam ji nechám, když se jdu sprchovat, tak si to jenom přehodím do toho plastu. Dobrý, tak to je podle mě všechno, je to fajn věcička, kdyby to bylo z lepších ještě možná materiálu, a uvidí se, jak dlouho to vydrží, snad to vydrží nějakou dobu. Tak se mějte zatím, čau čau.